Dál. Dobrý den. Dobrý den. Co vás ke mně přivádí? No, jste seznamovací poradce, ne? Do jistě, samozřejmě. No, tak si asi k vám nejdu pro recit na gazpáčo, že jo? Ano, prosím, posaďte se, prosím. Díky. Co vás... Co vás trápí? No, chlapy. Tak já jsem ani nečekal, že byste měla nějakou náklonost k ženám, že? No. Musím říct, teda na výšce na škole, teda tam se děly věci. To by vás možná zajímalo. No nic, ale to se mi nepatří, víte? Já prostě nevím proč, ale na mě se lepí chlapy, který chtějí jenom krátkodobý vztah. A já bych si představila jako něco dlouhodobějšího. Jestli. V čem si myslíte, že je teda chyba? Ve vás. Cože? My se samozřejmě ve vás, tedy se na sebe podívejte. No já se na sebe dívám furt. No tyhle šaty. No jistě to chlapa. To je Milano, aktuální kolekce. No. Butik Angelika. Milano? Ty šaty mě stály jako bazén s protiproudem. No to, a vidíte to? A to je právě ten problém. To je ten problém, když se na vás muž prostě podívá a teď si uvědomí, každé roční období nová kolekce, to znamená každé roční období nový bazén s protiproudem. To to prostě odradí. Myslíte? No co myslím, to já vím, tohleto. Hejte, já jsem měl doma taky takovou. Vpravdě nebylo to Miláno, ani bazén proti proudem. Spíš to bylo takový Mongolsko a Čína, ale taky to lezlo do peněz. Poslouchejte, já tak na vás koukám. Ano. My to musíme vzít úplně odinut. A odkud? Co posilovna? Uvažoval jste? To jako, že jsem tlustá. Ne, to ne, ochraň Bůh. Jenom chtělo by to trošku, víte, jako svaly. Takhle. Kolik tak asi unesete v tašce lahváčů? No to nevím, jsem neskoušela. No tak dobře, tak typněte si. Tak třeba 2-3 flašky. Si vemte, že to půjde, ty bicáky, tricáky, a vy v tu chvíli do jedné ruky basa, do druhé ruky basa, to je 40 kuželek a válíte to. No ty chlapi na vás normálně půjdou, ty se zblázněj. Fakt. No, máte řidičák? Nemám. Udělat. Jistě, abych mohla toho svého budoucího broučka vozit po buticích a tak. No, tak pojďte, co to si nemyslím, ale spíš jako vozit zpátky z těch akcí, že aby nepřišel ten svůj řidičák. Aha. No a hlavně. Vy mu musíte prostě dokázat postavit. Ale to se nebojte, v tom já jsem doslova přebornice. No tak si budeme myslím postavit udírnu. No takovou malou udírničku na ty salámy. Máte zahrádku? No to nemám. No tak koupit malou zahrádečku. Teď si představte, jak ten váš budoucí muž, jak sedí na té zahrádce před tou udírničkou, kde vonějí ty salámky. Teďka pozor, Pupino, to je důležité. Jak se na něm v noci rozoupáte, do rána se nezastavíte. Jo? A teďka ten muž a vy, já si myslím, že to je investice do vaší budoucnosti. Aha, takže už rozumím. Takže vy mi chcete říct, že když unesu 2 basy piv, ano? Bude nosit denně svýmu potenciálnímu partnerovi, dám si řidičák, denně ho budu nosit ožralýho auta, ano? Pozím se zahradu, udírnu, ano? Tak se moje šance na dlouhodobý vztah znásobí. Jo! A můžete mi to nějak garantovat? Podívejte se, když všechny tyhle ty atributy splníte, tak se vás vezmu i já!